– Kačko, rád bych se samozřejmě bavil o short tracku, o závodní kariéře a také o té trenérské. Je to rok, co jste vlastně tu závodní kariéru ukončila. Nepřipadá vám, že to strašně rychle letí? Učíká utíká to jako voda, no. Už je to rok, co jsem pověsila brusle na hřebíček a je to spousta, spousta nových věcí, spousta nových situací, takže to uteklo hrozně rychle. Nebyl ten konec přeci jen trošičku předčasný? Já si nemyslím, já si myslím, že jsem trošku přesluhovala, že, Poslední dva roky, kdybych neměla příležitost trénovat v Koreji, tak bych určitě už nezávodila. Spíš ta příležitost toho vidět, jak se to dělá tam v té krajině, kde jsou nejlepší, tak to mě vlastně pomohlo k tomu, abych vydržela poslední dva roky. Byla tam ještě motivace s tou pátou olympiádou, třeba, protože vy jste startovala na čtyřech olympiádách, což je věc, která se jen tak nepodaří a zaslouží to obdiv. Určitě tam byla motivace, motivace pátý olympiády. Čtyři jsou hodně, ale ta pátá to už, to už nedokáže opravdu každý. A to byla taková ta vnější motivace, která mě hnala a udržovala mě v tom, jako pořád to ještě zkoušet. Nejlepší umístění na olympiádě, tuším šesté místo z Turína 2006. Když se ohlédnete zpátky, byla jste spokojená s tím, co se podařilo dosáhnout? Tak když jsem závodila, tak jsem nikdy nebyla úplně spokojená. Vždycky chtěl člověk dosahovat vejš a vejš a, a, a mít lepší umístění, vždycky, z, vždycky je co zlepšovat. Ale teď, když se ohlídnu zpátky, tak si v podstatě každých těch výsledků vážím čím dál tím víc co vlastně jste všechno pro ten short track musela obětovat. Jestli se to vůbec obětí dá nazvat, protože určitě to bylo vykoupeno zase těmi úspěchy, řeknu třeba i cestováním, poznáváním nových míst, i když na druhou stranu zase sportovec moc času na to prohlížet si nějaké zajímavosti nemá. Tak kdyby mě to nebavilo, tak bych to určitě nedělala. Mě bavilo jak závodit, tak i trénovat. Mě bavily v podstatě všechny tréninky, jak bruslit na ledě, tak jsem si užívala v podstatě posilovnu na kole, imitaci, takže mě to bavilo všechno. Takže já jsem, já jsem necítím, že bych něco úplně obětovala. Samozřejmě člověk vidí teď, že neměl čas úplně na všechno, ale zase se dostal do spoustu jiných krajin, viděla spoustu zemí, jak se žije jinde. Trénovala jsem v Americe, v Kanadě, v té Koreji, takže jinou mentalitu těch lidí. Takže já si myslím, že mi to víc dalo, než vzalo. Vy jste si vyzkoušela během své závodní kariéry také rychlobruslení na klasickém oválu, po boku vlastně Martiny Sáblíkové, Karolíny Erbanové, pod trenerským dohledem Petra Nováka. Jak třeba na tohle i vzpomínáte? To byla taky určitě jedna z věcí, která mi pomohla k, teď k, k trenerské kariéře. Že od Petra jsem si spoustu věcí vzala a když jsem měla možnost trénovat s Martinou, tak i, i k tomu short tracku, když jsem trénoval, tak mi to pomohlo. Takže ve všech stránkách určitě. Teď jako trenérka, co všechno vlastně máte na svých bedrech, protože je toho asi opravdu hodně. Tak trénuju na Slovensku, slovenskou reprezentaci, ale tam to chodí tak asi jako v Čechách. Je to malý sport, málo peněz, takže musím dělat veškeré tréninky na ledě, na suchu, posilovnu, plus k tomu pomáhat i s klubem. Z toho vyplývá, že asi víc času jste měla jako závodnice, ne? Protože teď jako trenérka přeci jen těch starostí je daleko víc. Určitě, určitě. Jako závodník se člověk soustředí jenom sám na sebe, odtrénuje si to na tom tréninku, tam udělám tu svoji práci a pak může regenerovat, má volno a teď je spoustu věcí okolo. Doma jste ale přece jen v Benátkách, máte své nástupkyně, nástupce, kteří by mohli třeba kráčet v budoucnu ve vašich stopách? Tak já jsem teď trošku mimo ten rok, možná že i díl tím, jak jsem trénovala v zahraničí, ale myslím si, že pořád, pořád se tady ten sport rozvíjí, i když stále v malém, ale bohužel na to není taková kapacita no, v Benátkách ani nikde jinde v České republice. Ale myslím si, že tady určitě jsou talenti a, a může, může tady někdo vyrůst. Jaká jste trenérka? Prozradíte něco o sobě? Jste hodně přísná? Já, já se snažím být kamarádská trenérka, ale někdy, někdy až moc, někdy až potom ty děti toho zneužívají a potom neznají tu, tu, tu hranici, kdy už člověk není tam ten jako kamarád, ale jako trenér, takže trošku musím přitvrdit, bych řekla. Stojí to tady hodně nervů? Někdy ano, hlavně, hlavně na závodech je to pro mě těžší stát za tím mantinelem, tak jsem mnohem nervoznější než dřív, když jsem jezdila. Tak to pro mě nebylo takový a dneska, když, když ty svěřenci jezdí a když se jim to povede, tak mám samozřejmě radost a zase, když něco spletou a nepovede se jim to, tak je to zklamání, takže mám větší nervy a je to mnohem těžší. Mimochodem, prozradíte, čím vás třeba nejvíc dokáží vytočit, třeba při tom tréninku? Tak samozřejmě, když jim člověk něco musí opakovat třikrát, čtyřikrát, pětkrát, a, a oni neposlouchají, no, nevnímají a, a dělají si, co chtějí. Dokážete porovnat, jestli to bylo jiné třeba za vás a jiné teď? Přece jenom je jiná doba, nějaký ten rok uplynul, takže třeba ty děti se k té přípravě koukají jinak? Um pro nás to bylo takový přirozenější, nebo pro mě, uh, makat a trénovat. Uh, dneska jsou trošku línější ty děti a musí se naučit jakoby uh, trénovat, že to je přirozený, uh, být unavený. Oni nechápou to, že že, když nemůžou na tom tréninku, takže teprve opravdu ten trénink začíná. Že uh, trénovat v té komfortní zóně, to je taková udržovačka a ne trénink, který by byl tak efektivní, takže to se musí naučit, že uh, být na tréninku unavený, nebo na konci nezvládat ten trénink, uh, není nic špatného. Takže držet se podle písničky, když nemůžeš, přidej víc. Tak nějak. <laughs> A poslední otázka k roku 2019. Jaký máte sportovní přání pro tenhle rok? Máte tam před sebou jako trenérka nějaký cíl? Tak moje svěřenkyně se hodně zlepšily. Teď víceméně ten základní tým jsou takový dvě juniorky. A čeká nás EOF, Evropský takový olympijský hry mládeže. Příští týden v podstatě. A na mistrovství juniorů ani Evropy neukázali úplně, co v sobě mají, tak doufám, že teď přivezeme nějaké medaile. Budeme držet palce, ať se daří. Děkuji.